Takže jsme nad Bravinem. A prosvištěli kolem nás a mizí v dálce. Tento výlet okolo Bílovce jsme absolvovali za podpory dědy Ivoše, který, ač to nevypadá, nám kryl záda. My jsme mu za to vezli vodu a taky nás konečně někdo natočil. Tak, Ďáblové už se blíží pomalu. A už jsou někde v čudu. Jakubkovi se výlety na kole moc líbí. Krásně se při nich spínká. Hlavně teploučko, měkoučko a heboučko. Těšíme se, až nás maminka zase vyžene.